102 6 75 Rafalem kucí. Máš to? Ještě. Chytili kapříka 7 4 7 5. Kucí, gratulujem. Díky. Čapni to Krušnohor, první bodovaná ryba, kapřík 6 40 kg. Gratulujem, chlapi. Stalo by to 7 piv. Takže tým na hodáci. Krásný amůrek, 4, 3, 2, 5. To dělám často, kdyby... První je číslo 9. A druhý tým je číslo 1. Takže tyhle ty dva týmy 9 1 a tak jsme na stanovišti číslo 7 u týmu Charlie, chytili první bodovanou rybu s váhou 865. Gratulace kucí. Tak jsme u týmu Raptors. Chytili druhou bodovanou rybu 6625. Nesmíš to držet nahoře. Máme za sebou. Co bych chtěl říct jako první. Jsem rád, žádný problémy nebyly, žádný protesty nebyly. Vy jste úplně luxusní. Byla občas zima, někdo to i poznal na vlastní kůži. Kdyby nějaký se nachytali, někdo líp, někdo hůř, tak už to bývá. Takže můžeme to zdržovat. 11. místo, poprosil bych tým farmáři. Chytili jednu rybu, jedna podovaná ryba, 6,30 kg. Tam máte ve mně věci, jo? Počkej, necháme to. A kde máš kolegu? Kde kolegu? Musel vody. Ne, ne, ne. Ti blíz, ale to bylo. Tak jsme nedostali nic. Takže jo, děkujeme. Farmáři. 10. místo s jednou rybou 6,725 tým Maja. Tak, 9. místo s celkovou váhou 13,875 tým Vidra Karp. Jdeme dál. 8. místo s dvouma rybama s celkovou váhou 16,60. Čapni to, junioři. Na 7. místě s celkovou váhou 17,95 tým Raptors. Váhou 30 kg 975 tým Nikol Karplus.
Tak ještě jednou potlesk, makali, no. Tak jedeme. Máte místo s váhou 37,225, Carb Team Perning. Tak, čtvrté místo, takzvaná bramborovka. S celkou váhou 44,925 kg, tým Čepepepe. Takže máme tady bednu. Než jí dáme, tak dáme... Poprosil bych tým Čapni to Krušnohor, aby si převzali, tady máme nějaký prezent za největší útratu. Říkám, co to je. Papi, makali, no. Tak. Největší ryba závodu. Tým náhodáci, to poprosil bych lopce, no, jenom ten to jí zlovil. Takže gratulace, nejtěžší ryba závodu. Tam chtěl bych poděkovat jako sponzorům, to je jasný. V první řadě manželům Šeplovým. Dále Karlovi Nikovi. Petr Petričák. Super. Sponzorský dár, to je Pivovar Permon a Krušnohor. Paní Matoušková byla rybářské potřeby Sokolov. Máme tady dál Lahůdky Plas. A musíme poděkovat i týmu Náhodáci. Děkuju moc. Tak to by bylo. Takže jedeme na třetí místě s celkou váhou 48,175, tým Charlie. Potom nikam neutíkejte, bude společný potok. Takže jo, gratulace, třetí místo. Tak, mezi druhým a prvním místem, dá se říct tím třetím, a to bylo strašně napínavý a do poslední chvíle ve finále se chytila krásná ryba, která to úplně celý překopala. Takže na druhém místě s celkou váhou rovných 50 kg, tým Náhodáci. Takže gratulace, druhý místo, tým Náhodáci. A je to tu. Je to tu na prvním místě, každý to už asi ví, kdo nám tady zbyl, že jo. Takže první místo v třetím ročníku podzimním na Vlkošově se stává tým Čapni to Krušnohor. S celkovou váhou 54,025. Thank you.
Takže první místo, Čapíko Krušnohor. Takže ještě jednou gratulace. Chlapi, budeme teď na společnou fotku. Poprosil bych první, druhý, třetí dopředu, to je jasný. A nějak, aby jsme se smrskli k těm lajkám, uděláme foto. A potom hold zdárně rumu, no, aby jste byli všichni. A unavený, takže pomalinku. A moc vám děkuju teda, chlapi. Taky díky.